Dobrý den, vážené a milé dámy, vážení pánové. Já vás velice srdečně vítám na webináři, který pořádáme ve spolupráci s Krivček Credit Bureau, akciovou společností v rámci podnikatelské platformy Hilas. Dříve, než představím naše dva hosty a řečníky, ráda bych řekla něco málo na úvod. Nejdříve organizační pokyny, které si dovolím ještě jednou zopakovat. Tato talk show je natáčena a bude zveřejněna. Můžete zasílat své otázky do chatu, budeme se snažit odpovědět nebo odpovíme na každou vaši otázku. Pro kvalitu poslechu prosíme, abyste si stlumili své mikrofony a také doporučujeme, abyste si vypnuli kameru, abyste byli ve svém soukromí. Pro ty z vás, které zajímá, na jakém principu vysíláme, je to velice jednoduché, je to na principu Microsoft Office 365, 6 měsíců zdarma. A v závěru vlastně tohoto webináře vám pošleme e-mail, kde bude i mimo jiné kontakt na společnost DAQVAS, která je licenčním partnerem společnosti Microsoft a která vám ráda v této věci pomůže. Já bych si dovolila říct několik málo slov. Někteří s námi jste velice často, někteří z vás jste s námi poprvé a proto mi dovolte říct pár slov o tom, kdo jsme. Podnikatelská platforma Hilas vlastně vznikla od roku 1997. Je obsažena několika podnikatelskými projekty, ocenění českých podnikatelek, ocenění českých lídrů, ocenění českých exportérů, exportní cena, Hilas Ladies Club a Hilas New Counters Club, kde všude sdružujeme mimořádné české podnikatele a podnikatelky a já bych ráda poděkovala všem, kteří nás podporují, ať už jsou to partneři, anebo vám členům, kde vzniká mnoho zajímavých příležitostí. Tak, já bych v tuto chvíli vlastně představila společnost Krivček Credit Bureau, která s náma spolupracuje 12 let. Je to náš globální a zásadní partner, jsou to odborní garanti našich projektů a díky nim každý rok jsou nominovány na základě ratingu a scoringu vlastně české společnosti, které pak mohou se účastnit našich soutěží a projektů. Krivček Credit Bureau je prestižní mezinárodní ratingová a scoringová agentura a na dnešní den připravili téma, které bude pro nás všechny velmi aktuální a to je vlastně zmírnění dopadů krize v podnikání a jak předejít finančním ztrátám. Já bych v tuto chvíli ráda předala vlastně řízení dvěma kolegům, pan Jakub Tyle, produktový manažer Krivček Credit Bureau a poté pan Roman Polma, projektový manažer Krivček Credit Bureau. Pánové, máte slovo a děkuji. Dobrý den všem. Já taky moc krát děkuji za perfektní představení. Já se teda pokusím nazdílet obrazovku a když tak mi jenom prosím potvrďte, že je všechno v pořádku. U mě je všechno v pořádku. Vidím vás, tak předpokládám, že i ostatní, kdyby něco nebylo vidět, napište nám do chatu. Je tam obrazovka s... To je nějaké čínské město asi, že? No, to je dobrá otázka. Předpokládám, že ano. Působí to čínsky. Tak, jo, vypadá to čínsky, takže to bude asi nějaké čínské město, neřeknu vám přesně jaké. Ještě jednou dobrý den. K tomu představení, já bych snad ani neměl co dodat, jenom se zeptám, jakou, my to máme s Romanem plus minus na hodinku 10 maximálně, spíš si myslím, že budeme o něco rychlejší. Tady můžu předpokládat, že ta moje část by byla maximálně do 3 hodin a Roman by vzal těch 10-15 minut na konci, je to v pořádku takhle? V pořádku. Perfektní, tak jdeme na to, já to nebudu zdržovat. Ještě jednou dobrý den všem, moje jméno je Jakub Tyle, pracuji na pozicích, které prakticky ani neumím vyslovit. Vezmu si tu první část té prezentace, tu druhou si vezme Roman Polma a byť se můžeme bavit o věcech trošičku složitějších, budeme zkoumat firmy ze všech úhlů jejich pohledu a tam budeme hledat to riziko, který
by mohlo být ovlivněno tou pandemií a zasáhnout vaše podnikání. Já bych jediný, o co bych vás na začátek požádal, je pohodlně se usaďte, prostě poslouchejte a v případě, že nastane moment, kdy vám to, co já budu říkat, nebude dávat žádný smysl, tak mě zkuste upozornit v chatu nebo mi do toho skočte a já se pokusím to případně dodatečně vysvětlit. Tenhle ten slide používám na zmírnění nervozity, ale dneska po tomhle představení ani moc nervózní nejsem, takže budu pokračovat dál. Někoho z vás by mohlo napadnout, jakým právem my se vám vůbec chceme radit, jakým právem my získáváme data a dále prezentujeme tak, abyste si vy mohli kontrolovat svoje podnikání. Tou primární CRIF Czech Credit Bureau, když řeknu takhle CRIF, tak pravděpodobně asi nikdo tu společnost nebudete znát. Každopádně, když bych řekl bankovní a nebankovní registr, pravděpodobně už by se někdo z vás chytnul. A to je naše hlavní primární činnost, vidíte tady na té levé straně, kdy my vlastně máme pod patronací úvěrové registry. V praxi to znamená, že když si půjdete žádat do banky o půjčku, ta banka se někam zeptá nebo dotáže se na vaši úvěrovou historii a to je přímo k nám. Tuhle tu část vůbec dneska nebudeme řešit, budeme se bavit primárně o tomhle tom produktu a o tom, co by vám umožnil a o té naší druhé větvi činnosti, kterými říkáme business info a obecně to znamená poskytování kreditních informací o firmách, o společnostech, o jejich vlastnících, statutárních orgánech a upozornit vás na riziko, které by s tou danou společností mohlo souviset. My nejsme jenom v České a Slovenské republice, jsme řekněme nadnárodní firma, působíme asi ve 20-30 zemích světa. V těch oblastech máte obvykle vyznačené na té mapce tou oranžovou barvou. Tam, kde není oranžová, ale je modrá, my využíváme obecně informační partnery, protože někteří naši klienti mají tu poptávku po kontrolingu těch společnostech celosvětovou, tak v případě, že budou spolupracovat se společností například v Číně, tak aby jsme mohli jsme tam navázat nějakou spolupráci a poskytnout vám ty informace taktéž. Tak. Já vám postupem té prezentace představím tři kroky, které jsme pro vás připravili zdarma a měly by právě mít vliv na to, jak bychom vám, a bych to ani nerad nazýval záchranným balíčkem, protože třeba, jak zmínil pan Pivoda, na jeho podnikání to nemělo nějaký extra vliv. Spíš to řekněme podpůrný balíček pro to, abyste mohli přečkat tuto v uvozovkách krizi a uvidíme, jak dlouho se potáhne a jaký nástroje k tomu můžete využít. Platí ale jednoduchý princip, že všechno, co vám ukážu, vychází z jedné aplikace a té aplikaci my říkáme Cribis. Ta aplikace jako taková má jednoduchý úkol a to je stahovat veřejně a neveřejné dostupné zdroje. Tam si můžete představit zdroje typu sbírka listin, obchodní rejstřík, ale třeba insolvenční rejstřík, centrální evidence dotací z rozpočtů, katastr nemovitostí, centrální evidence exekucí. A my se všechno snažíme dávat na jedno místo, aby když vy si zadáte jednoduše IČO nějaké společnosti, aby jsme vám dali kompletní informace o tom, jaký riziko třeba u toho subjektu je, nebo naopak, aby jsme se vždycky nebavili o těch negativních věcech, že to je subjekt vhodný pro spolupráci, že je kapitálově a finančně zajištěný, že jeho vlastník je důvěryhodný a tak dále. Protože jsme říkali, že ty otázky budeme nechávat... Paní Procházková, já se omlouvám, já vás jenom poprosím, vypněte si mikrofon a kameru. Děkuji. Můžu pokračovat? Děkuji za kulturní vložku. Každopádně teď úplně přesně nevím, kde jsem skončil, ale myslím si, že to bylo u těch datových zdrojů. A asi by byl nesmysl se vás ptát, kolik jich čerpáme. Obecně vám můžu říct, že to je nějakých 80 až 100 zdrojů na Českou a Slovenskou republiku. Je to plus minus půl na půl. A my se všechny ty zdroje, ať nám poskytuje ten zdroj cokoliv, třeba informace o datacích. Ještě počkám chvilinku. Pane Tyle, hovořte bez problémů. My vždycky toho účastníka, který se později přihlásí, stlumíme, takže nenechte se tím rozptylovat, jo? Ano, děkuju. Dobře, taky děkuju. Tak, a obvykle ty zdroje jsou veřejně dostupné. Vy prostě můžete jít na tu sbírku listin, můžete se tam podívat do účetních závěrek a můžete si projít ty data, které ty společnosti jsou dostupné. Naší hlavní prioritou je dát to na jedno místo a dávat vám to ucelený formě, tak abyste s tím prostě mohli pracovat a abyste nemuseli klikat na 80 zdrojů, z čehož pravděpodobně třeba polovinu ani neznáte, že takovýhle zdroj poskytuje nějaký typ informace.
tady na té levé straně se vám postupně budou objevovat ty základní, jenom abyste si udělali představu o tom, co my zpracováváme. Vidíte tam třeba Úřad pro ochranu hospodářských soutěže, sankce od České obchodní inspekce, statistické úřady a tak dále. My si s těma informacema postupem času trošičku hrajeme, já vám potom v průběhu té prezentace ukážu jak, ale třeba už jenom tady se zastavím, možná neznáte někdo pravovárečné měšťanstvo v Plzni, ale obecně je to jeden z nejstarších záznamů, který v Krebisu máme. Co bych já vám tím chtěl říct je, že pokud budete potřebovat jít do historie, budete se potřebovat podívat, jak ta společnost se formovala třeba v průběhu 5 a 10 let, ta aplikace by vám to měla velmi jednoduše umožnit. Takovou, my tomu říkáme externí zdroje, protože víte, že ten katastr nemovitostí, centrální evidence exekucí fungují trošičku na jiné bázi. My je přímo mapujeme k těm subjektům přímo do té aplikace, tak abyste je mohli využít a nemuseli zase lítat po externích zdrojích a obvykle vám to dáme ještě za nějakou nižší cenu. Ale v některých případech a tyhle tím případem, ten se mi zdá jako ideální, virtuální adresa, my prostě používáme Google, jakkoliv hloupě vám to může znít. Dneska neexistuje žádný seznam virtuálních adres, který my bychom prostě mohli jenom skopírovat a nahrát. My je prostě musíme vyhledávat. A teď je otázka, asi vyzkouším, jestli mě posloucháte a jestli funguje ten chat. Když bych řekl, že společnost, se kterou se chystáte spolupracovat, chcete ji vystavit fakturu, sídlí na virtuální adrese. Brali byste to jako problém, či nikoliv? Asi problém může a nemusí být. Obecně vy, když potřebujete založit firmu, potřebujete nějaké sídlo a ne každý si tam chce napsat samozřejmě třeba svoji adresu, na kterého lidi najdou. Ale těm virtuálním adresám se dostanou svou kombinace, kdy to nevypadá úplně vhodně a to je třeba pokud společnost nezveřejňuje systematicky účetní závěrky a ještě bude sídlit na virtuální adrese. Tak jenom tyhle ty dva body vám řeknou, ta společnost vám nechce říct, jak hospodaří a nechce vám říct, jak sídlí, nebo kde sídlí, kam byste posílali upomínky, poštu a tak dále. Virtuální adresa, pokud byste někdo ten pojem neznal, je obvykle prázdná schránka. Třeba nejpopulárnější virtuální adresa v Československu je ulice Kaprova. Pardon? Můžete pokračovat, my si to zase ovlivníme. Je ulice Kaprova a jenom pro představu je to adresa, jedno adresní místo, jedna poštovní schránka, kde sídlí přes 5000 firem. A obvykle to sídlo se platí třeba řekněme nějakým paušálem na 1000. Ještě to rozvedu a povinuju se k tomu detailněji. Než vám představím ten balík té pomoci, rád bych vás vlastně požádal o trochu tolerance. My dneska máme přes 1000 klientů, kteří využívají tuto aplikaci, tohle je třeba některý spektrum z nich. Když bych to otočil z té druhé strany, může to být třeba Česká národní banka, generální finanční ředitelství, banky, pojišťovny a tak dále. Co tím chci říct je, my se v rámci jedné aplikace na jednom místě prostě snažíme vyhovět všem klientům. Chápeme, že ne všechno, co tam v té aplikaci prezentujeme a ty informace, které k těm společnostem dáváme, pro vás musí být podstatné nebo zásadní. Ale je pravděpodobné, že to, co nezajímá vás, může zajímat úplně jiný segment našich klientů. A proto prosím, k tomu takhle přistupujte. My vždycky budeme volit tu variantu dát vám těch informací více, než méně s tím, že si doufáme, že si je budete umět přebrat. Tak a k tomu konkrétnímu, co jsme připravili ve spolupráci nebo pro Helas a pro vás jako klienty, ať té nebo té agentury, jsou tyhle ty tři varianty pomoci. V první fázi vám umožníme testovací přístup do té aplikace, kde bychom vám dali nějaký počet jednotek, třeba řekněme 20 firem, které si můžete prověřit formou obvykle reportu, diagramu vazeb a nebo monitoringu. Všechno ukážu samozřejmě. Nebo nám poskytnete třeba, řekněme, 50, 100 IČ vašich odběratelů a my vám je budeme sledovat na denní bázi. Což znamená, že vám každý den pošleme e-mail v případě, že by se u té společnosti něco změnilo. Ty změny si můžete představit všeho druhu, já vám je ukážu, ale mezi ty základní bych třeba počítal změna vlastníka, změna statutárního orgánu, nově nalezená exekuce, a tak dále. Věci, které by vás měly trknout a měly byste je zohlednit v rámci vývoje vztahu té společnosti. A ROP analýzu, respektive analýzu platební morálky a rizik z nich vyplývající, to bude ta část, kterou nechám Romanovi a teď ji s dovolením přeskočím. Tak.
tohle, věřte nebo ne, bude ta jednodušší část té prezentace, abych vás neodradil rovnou nějakými grafy a tak dále, ve kterém si budu hrát později. Rád bych, abyste věděli jednu věc, když my vám dáme přístup do té aplikace, vy si zadáte ičo, jediné, co vám stačí, je kliknout si na report té společnosti. Tady vidíte nějaký základní údaje, ale tady jsou, řekněme, kategorie informací, do kterých my postupně plníme ty data. A teď otázkou záleží, zda ty data máme nebo nemáme. Můžu se tady třeba zastavit u sekce informace z finančních výkazů. Pakliže ta společnost odevzdává, vyskytují se na sbírce listin, nemáme vůbec problém vám k té společnosti dát 5 závěrek za posledních 5 let vedle sebe hezky ve strukturované podobě. Ale na českém trhu je jeden zásadní problém. A to je to, že společnosti, a tady můžu říct 60 až 68% českých společností, prostě ty závěrky nezveřejňují. Nemáte žádná čísla a tudíž nemáte ani představu o jejich hospodaření. A pak, když ty společnosti nikdy tu závěrku nedají, logicky my vám ji v tom reportu nemůžeme ukázat. Ale máte tady informaci o veřejných zakázkách, zveřejněných smlouvách v centrálním registru, o obdržených dotacích, anebo se budeme hodně věnovat sekci varovné a doplňkové informace, kdy najdete nějaký klíčový hodnocení rizik, které by s tou společností mohlo být spojeno. Pokud byste někdo pracoval s tím reportem, což je asi ta nejobvyklejší varianta, řekněme, v rámci té solventnosti té společnosti by vám mohlo pomoct tyhle těch 5 základních údajů. Velmi jednoduše, ať nebudu tady, za prvé nemám čas a za druhé ta metodický pokyn je trošku složitější. Tady velmi jednoduše škála takový celkový hodnocení té společnosti. Ačka jsou nejlepší hodnocení, Ečka jsou, řekněme, ta nejhorší. Co znamená, už když byste našli jakoukoliv společnost, která by se pohybovala třeba, řekněme, od D1 do E, rozhodně tam bude nějaké riziko, které byste měli zohlednit. Semafor Cribis, tady uvidíte-li žlutou a tady žlutou nebo nedej bože červenou opět. Bude tam třeba nějaká exekuce, ta společnost bude nespolehlivým plátcem DPH, bude v likvidaci, v insolvenci, v konkurzu. Obvykle to zase poznáte jenom jednoduše tady na těch dvou barvičkách, žlutá nebo červená, automaticky hledejte riziko. Pravděpodobnost bankrotu já přeskočím a úvěrové kapacity vám prostě říkají, zdali ta společnost má volné peníze. Obvykle to vychází z poslední účetní závěrky. Tady třeba vidíte, že Barrandov televizní studio, což je jedna z firem Jaromíra Soukupa, má úvěrovou kapacitu 322 milionů, to jsou pro nás krátkodobá oběžná aktiva, ale tu volnou, a to je číslo, které by vás mělo zaujmout, protože tohle reálně je číslo, které vám říká tato společnost, má volných peněz k hospodaření 26 tisíc. I přesto, že měla v úvěrové kapacitě 322 milionů. Logicky by vás mohlo napadnout, kde ty peníze teda jsou. Obvykle v našem pojetí to znamená, že jsou zainvestovaný někde v krátkodobých závazcích, úvěrech a tak dále. Prostě nejsou volné. Což znamená, uvidíte-li tady dvě nuly, obvykle to znamená, ta společnost nemá volné peníze na to, aby vám třeba zaplatila fakturu. A když to takhle zjednoduším, ukážu vám, já si to tady musím vypnout, jak to vypadá přímo v té aplikaci. Tohle je úvodní stránka. Tady si vyberete společnost, dáte FL, což je ten typ toho reportu, tohle můžete klidně přeskočit. A tady se vám ten report rozvrství do těch údajů. Když si ho tady zavřete, tak se rozvrství do těch kategorií, které jsem zmiňoval, a tady už můžete hledat větší detail. Třeba tady máte ty finanční výkazy, rozvaha, výkaz zisku a ztrát, obvykle dáváme 5 let zpětně, dotace, poskytovatel, částka, na co ta dotace byla a tak dále. Tudíž velmi jednoduše si to takhle a doporučuji si opravdu zavřít si to do těch kategorií a rozkliknout si ty kategorie, které vás zajímají. Protože když tam budete mít velkou firmu a dáte si to rozbalit všechno, nedej bože, i z historií, kterou tady vidíte, tak ten report bude mít třeba 200 stránek. Přesto by vás mohla zajímat jenom, jaká ta společnost obdržela dotační tituly. Abych to zjednodušil, takhle poznáte jenom na základě těch 5 klíčových údajů dobrou firmu. Dobrý index, finanční hodnocení znamená, to hodnocení je počítáno v účetních závěrech. Není tam žádná varovná informace, ať tady, to znamená přímo na tom subjektu Koutný Prostějov, anebo tady v jejich skupině. Abyste si dokázali představit, když třeba tady bude kombinace žluté a tady červené, obvykle to znamená, nebo tady zelené a tady červené, znamená to, ta firma sama o sobě
nemá žádné varovné informace. Ale pravděpodobně ji vlastní člověk, který má další firmy, které jsou v likvidacích, v insolvencích a tak dále. Obvykle tady, když vidíte žlutou nebo červenou v jednom nebo druhém řádku, zastavte se a obvykle běžte rovnou do sekcí varovné informace a hledejte, co tam bude. A taktéž vidíte, že tady ta společnost má 202 milionů volných, což znamená, je to kapitálově zajištěná společnost, nemusíte se pravděpodobně bát, že by vám nezaplatila fakturu. V opačném straně, tohle je špatná firma. Špatný index, obvykle tam bude nefinanční hodnocení, tady vidíte, tohle to třeba znamená exekuci, pak uvidíte, tuhle tu společnost si konkrétně rozebereme, uvidíte i to její okolí a zase žádné volné peníze. Ten problém, který jsem zmiňoval, to nezveřejňování těch účetních závěrek, je problém, který prostě nejde pominout. Já vám schválně ukážu společnost, která a okolí té společnosti, které nikdy nezveřejnilo žádné čísla. Přesto si troufám tvrdit, že velmi rychle poznáte, že ten subjekt není vhodný pro obchodní spolupráci. Když tak, tady bych asi s tím reportem skončil. Roman vám ho ještě potom v průběhu té jeho části prezentace ukáže trochu detailněji. Já jsem vám tím chtěl říct, chcete-li jedno místo, kde najdete souhrnné informace o společnosti, zvolte report. Když si s tím budete chtít trošku hrát, budete chtít zohlednit to okolí a hlavně ty varovní informace, doporučil bych vám prostředí jiné, stejně tak ho budete mít aktivní, a tomu prostředí my říkáme diagram vazeb. Tohle, pokud byste to nikdo nepoznal, je Černobyl. Je to Černobyl pod výbuchem, před výbuchem teda, pardon. Pro mě, já to na tomto klientům vysvětluju, že budete-li chtít zkoumat okolí, budete-li chtít zkoumat varovné informace, ten první krok v té aplikaci by měl vést právě do toho diagramu vazeb. Je to takový separátní prostředí, kde my spojujeme firmy, společnosti na základě x desítek typů vaze, ale v principu si to představte takhle jednoduše. Pokud třeba koukáte na ordinaci v růžové zahradě nebo na ulici nebo nějaký váš jiný oblíbený seriál, my vám v tom diagramu tím, že hledáme ty spojité věci, chceme říct jednoduchou věc. Penzion Konírna a bar u Vidlí jsou zpřízněný přes nějakýho Luboše Kosmatu. Jenom to děláme trochu sofistikovaněji a obecně spojujeme právnické osoby, fyzické osoby podnikající, lomeno živnostníky a ponovu také adresy. Všechno vám ukážu, jak se s tím dá pracovat. V té aplikaci to následně vypadá takto. A budeme se bavit o té společnosti, která měla to špatné hodnocení, jmenuje se EVP E-Group. A tady vy zvolíte DV, diagram vazeb, a dostanete se do takové aplikace v aplikaci, což znamená tohleto prostředí. A tady už si můžete jednoduše, relativně jednoduše v uvozovkách, zkoumat to okolí té společnosti, kde sídlí, kdo ji vlastní, jaké jsou tam další rizika a tak dále. Já vám tady schválně ukazuju relativně malý subjekt. Je logické, že když tam rozkliknete firmu typu Agrofert, Pražská teplárenská, nějaký velký subjekt, tak se tady nebudeme bavit o nějakých 7 uzlech, které jsou tady a řekněme, znamenají ten počet těch čar, ale bude jich tam 200. Tam už samozřejmě ta přehlednost je trošku snížená. Ale sami jste viděli, že tam je nápověda a v té nápovědě najdete kompletní informace, jak s tím diagramem pracovat, co znamenají ty filtry, co znamenají ty prezentované informace a tak dále. Tak, ať se dostaneme k tomu konkrétnímu. Máme tady společnost EVP E-Group. Zkuste mi napsat, prosím, do chatu, kdo byste s ní chtěl spolupracovat. Chtěli byste jí vystavit fakturu, byl by to pro vás, ať se na to podíváte takhle na první dobrou, předpokládám, že jste to nikdy nikdo neviděl. Je to pro vás vhodný subjekt obchodní spolupráce? Dobře, nebudu vás trápit, obecně ale by neměl být. Perfektní. To, proč by to nemělo být, má x a x důvodů, my si je společně rozebereme, ale vychytávka číslo 1 v rámci té aplikace, červené rámečky nejsou dobrý. Je-li rámeček červený, znamená to, že máme nějakou informaci, o které byste měli vědět, kterou byste měli zohlednit a obvykle bývá tady třeba v případě likvidace insolvenčních řízení, bývá kritická. Bývá to ten moment, kdy byste měli tu obchodní spolupráci zastavit a neinvestovat do toho subjektu. Tady jednoduše vidíte, budeme si to strukturovaně rozebírat ze zhora dolů.
tady zase platí, čím více zkratek, tím hůře, dá se říct. Ty nejnegativnější, dalo by se, pokud se to tak dá říct, my barvíme takhle červeně. Tam se dá počítat likvidace, insolvenční řízení, nespolehlivý plátce DPH, anebo logicky vymazaný nebo zaniklý subjekt. O něco větší paleta těch informací, těm my říkáme varovné a označujeme žlutou. Tady říkáme třeba, společnost ukončila registrace plátce DPH. Našli jsme u té společnosti exekuce. A nebo statutární orgán této společnosti má bydliště na městském úřadě. Logicky tím myslíme toho hájka. Já jsem tady všude zamazal data narození, aby jsme to měli v rámci GDPR čeknutý. A tyhle ty šipečky vám jednoduše říkají. Jiří Hájek jako fyzická osoba, tady ještě s dovolením odbočím, továrnička, tahle ta továrna je právnická osoba, je to společnost, akciovka, SROčko, komanditka a tak dále. Kravaťák je osoba fyzická. A kravaťák před továrnou je fyzická osoba podnikající, respektive živnostní. Tohleto, ať už je to cokoliv, tak v oranžovém rámečku my vždycky máme adresní místa. Což znamená, když se na to podíváte takhle jednoduše, víte, že EVPE Group sídlí na adrese Štoky 57. Pokud byste tohleto rozklikli, ukážeme vám všechny společnosti, které taktéž sídlí na této adrese. A jednatelem a majitelem, 100% vlastníkem této společnosti je Jiří Hájek, jako fyzická osoba. A o něm už víme, že BB pro nás označuje osobu s bydlištěm na městském úřadě. Můžete si to přeložit třeba jako blbě bydlí. Ale tady se asi ani nemusím ptát, zda je to pro vás riziko, protože by prostě a jednoduše mělo být. A když půjdeme od toho hájka dále, tak také vidíte, že on je vlastníkem a jednatelem nejenom EVPE Group, ale taktéž Royal Credit, LBS Services a Inka Incorporated SRO. Krom toho, že jsou ty rámečky červený, jsou taky všechny ty tři společnosti v likvidaci. Co znamená, že když se na to podíváte i přesto, že žádná z těch společností nezveřejnila někdy žádnou účetní závěrku, ale podíváte se jenom na okolí toho hájka a to, co on vlastní, jednoduše si dokážete rozhodnout o tom, že to není zrovna kvalitní hospodář a že tam může dojít v případě, že byste těm subjektům fakturovali k nějakým nedobytným pohledávkám, nezaplaceným fakturám a obecně vůbec problém s jakýmkoliv placením. No a protože hájek má být člověk, který bydlí na městském úřadě, tak logicky od něj jde to adresní místo tady na Antonína Dohnala v Kvasicích a takhle máte označeno, že to je adresa městského úřadu. Stejně tak, tady třeba vidíte, že tato společnost zase sídlí na adrese virtuální náměstí Svobody v Brně, kde je aktuálně ještě dalších 336 firem. A protože ta firma by měla, protože je v likvidaci, obvykle by měla mít svého likvidátora, tak je to tím, je tady inženýrka Jana Polachová. Jelikož ty zkrátky neznáte a pravděpodobně ani nebudete znát, jednoduše, když najedete myší na tohle ten spodní řádek, my vám takhle rychle v pop-up okně řekneme, co to znamená. Ale doporučuji tady ten spodní řádek rozkliknout, abyste se dostali k tomuhle tomu detailu. A tady ty parovné a doplňkové informace máte kompletně rozepsané. Vidíte tedy, že u té společnosti jsme nalezli exekuce, že nezveřejňujou, ale nejenom jednou, ale systematicky, já nevím, 5, 6, 7 let zpětně nikdy nezveřejnili účetní závěrku. Její statutár sídlí na městském úřadě a dokonce ta adresa, ta Štoky, je sídlo, kde se nám zhlukují, řekněme, rizikové společnosti. Zároveň taktéž vidíte, že této společnosti byla udělena sankce od České obchodní inspekce. My ne každou informaci, kterou vezmeme ze zdroje, prostě a jednoduše skopírujeme. Někdy tam máme nějakou doprovodnou logiku, nějakou doprovodnou korekci, aby jsme spíš jako tím chtěli něco říct. Konkrétně u té České obchodní inspekce tady je klíčový tohleto procento, na který byste se měli podívat. Když bude společnost, jako je například byla, bude mít 1000 kontrol od České obchodní inspekce a dostane jednu sankci. Není to pro nás, řekněme, to, co hledáme. My chceme tímhletím říct, že tato společnost
75% uskutečněných kontrol taky dostala sankci, což znamená, že už systematicky opakovaně dělají něco špatně a už byste si na to měli dát větší pozor. Když budete zkoumat tyhle ty typy varovných informací, prosím, vždycky se podívejte na to, jaký k ním uvádíme zdroj. Jednoduchý příklad. Exekuce. Tady vidíte centrální evidenci exekucí České republiky. Zároveň tam může být centrální registr exekucí Slovenské republiky, může tam být sbírka listin, obchodní věstník, katastr nemovitostí, jedna zkratka, pět různých zdrojů. Vždycky se podívejte, z jakého zdroje my jsme tu informaci konkrétně vzali. Tady, když to budou třeba pokuty a sankce, jedním zdrojem může být Česká obchodní inspekce, druhým zdrojem může být Státní ústav pro kontrolu léčiv, třetím může být třeba regulátor České národní banky. Proto prosím, zkuste se na ty zdroje zaměřit, abyste případně věděli, na kde tu konkrétní informaci hledat. Tak. Točím. A tady to jako na chviličku ukončím a zeptám se vás, to, co jsem říkal, dává vám to zatím smysl? Já bych se vám to teď zkusil pokusit představit na nějakých konkrétních případech, na kterým jsem spolupracoval třeba s novináři a podám vám to prostě jako příběh za využití těch našich dat, který vám prezentujeme. Ale to, co jsem říkal zatím těch 20 minutek, je to v pořádku? Nemáte nikdo nějaký dotaz? Super, kdyby vás cokoliv napadlo, pište mi to tady do chatu, já to tady mám otevřený. Nevím, jestli se tuto kauzu zaregistrovali či nikoliv, ale spolupracoval jsem na ní s Jankem Rubešem a s Honzou Mikulkou a Jirkou Buríškem a týkalo se to směnáren, které jsou tady v Praze. Jsou to směnárny, které jsou na Zlaté stezce, u Karlova mostu, na těch nejlukrativnějších místech centru Prahy a obvykle to jsou, my je teď si to představte, v uvozovkách nazýváme podvodnými směnárnami. To, že dávají za 1 euro 15 korun, to je ještě stále legální, ale dneska už máte třeba zákon na to, že musíte vrátit směnu do 3 hodin a tak dále. To je x věcí, kde ten zákon porušovali. A já jsem od Janka dostal tyhle ty 4 subjekty, respektive tyhle ty 4 směnárny a snažil jsem se s nimi pracovat a dostat se k nějakému výsledku, abych se dozvěděl, kdo zatím vůbec je. Kdo za tím stojí, kdo to má celé na starosti a kdo tohle ten šílený systém vymyslel. A nikdy by mě, ani pravděpodobně Janka, nenapadlo, že směnárny, které jsou tady na těch lukrativních místech v Praze, budou vlastnit lidi, kteří jsou z obce Lučenec. Lučenec je, a já jsem vždycky říkal vesnice, tam mě bylo opraveno, není to vesnice, je to řekněme menší město na Slovensku, někde u Banské Bystrice. A Janek se za těma lidma vydal. A nikdo z nich moc nevěděl, že by měl nějakou směnárnu. Tam nám to přišlo podezřelý. A teď se podíváme, zkusíme si to rozklíčovat společně a využijeme k tomu ty Krybisový data. Tohle si zatím nevšímejte. Já jsem si vzal tady ty 3 IČA. Exclusive Change, Lumex a Pemex. Na první dobu vidíte, že to jsou všechno SROčka. A první, smím vás požádat, na co byste se měli podívat, jsou vždycky tyhle ty zkratky. Tady vidíte, že žádná není červená, žádná není žlutá. I přesto to, co tady je, je pro mě naprosto klíčový. A začnu velmi jednoduše a podívám se, že všechno to jsou SROčka, které mají zkratku KL. KL v našem pojetí znamenají kmenové listy. Nevím, jestli jste někdo ten termín slyšel, je to termín používaný pouze u společnosti s ručením omezený, ale je to vlastně obdoba, respektive alternativa anonymních akcí u akciových společností. Nebude to asi platit ve všech procentech případů, ale když já vidím KL, tak mi taky něco tak jako svědomí, možná bych řekl, říká, že ten člověk, který bude uvedený na obchodním rejstříku, nebo koho vy tady vidíte, pravděpodobně tu směnárnu vůbec nebude vlastnit. Otočím to z druhého pohledu. Když byste měli SROčko, proč byste a chtěli být transparentní, neměli byste žádný problém, proč byste potřebovali kmenové listy? Prostě je nepotřebujete. Kmenový list, pokud by to nikdo neznal, vypadá takhle. Je to obecně jakoby certifikát, ne? Spíš certifikát než směnka, kde je klíčové to, kdo je tady napsaný. A v praxi to funguje tak, že tohle to najdete na justici, vidíte Juraje Palagu a už tohle to je pro vás klíčový. Kmenový list byl vydán. Zároveň taky vidíte, že jich bylo celkem 6
každý má nějaký podíl a ten podíl je v důsledku toho, se skládá v rámci základního kapitálu. Tudíž tady by se vám jednoduše se mohlo stát, že pokud by měl někdo základní podíl číslo 1 a číslo 2, kde vidíte největší jakoby část, tam si to můžete přehodit trošku na procenta, tak vlastně prakticky ovládá tu společnost. Postupem času uvidíme, jestli je to pravda. Zároveň tady vidíte ty virtuální adresy. Tady jsem vám dal jenom nějaký z naší tiskové zprávy, jenom takový přehled o tom, co ta virtuální adresa je, co to znamená, kolik jich je a tak dále. Vidíte tady třeba tu Kaprovku, Jaurisovu a to jsou virtuální adresy, které se mi tady zobrazují v tom grafu. Tedy vidíte Gogolova, ta ale není virtuální, proto tady není zkrátka VA, ale tady je VA, myslíme tím Jaurisovu tady v Praze v Michli a je tam dalších 3500 firem. Pemex je na virtuální adrese v náměstí Přátelství tady v Praze Hostivaři. Taky opět virtuální adresa. A tou třetí zkratkou, která je tady minimálně u těch dvou, je ZV. A to ZV znamená změna vlastníka. Tato zkratka jediná vám řekne, že v posledním kalendářním roce za posledních 12 měsíců se u té společnosti změnil vlastník. A ne jakýkoliv, ale změnil se majoritní vlastník. Což znamená, že z našeho pohledu je to vždycky, že dojde k převodu toho převládajícího podílu 50% plus. A jakmile tam uvidíte tuto zkratku, je potřeba pracovat s historií těch vazeb a dostanete se k tomuto výsledku. Vidíte, že dříve tu směnárnu vlastnila a byla jednatelkou Tereza Přibylova. Zároveň tady vidíte i tu vazbu na tu třetí směnárnu. Jednatelka už není. Ty historické vazby my definujeme takhle přerušovaně, co znamená, nějakou dobu tam byla, ale už tam není. Ale zároveň je stále, nebo byla, dneska už nic z toho vlastně neplatí, to vám ukážu na konci, ale byla 100% vlastníkem. Jednatelem už nebyla, ale dostal se tam nějaký Vlastimil Machyňák. Pro mě to je relativně klíčová osoba. A když se podívám tady na ty dvě společnosti, tak opět vidíte tady Přibylovou, tady byl jakýsi Jan Urbánek, vlastník a jednatel, ale dneska už to tak není. Dneska ten podíl té Terezy Přibylové, a vlastně je to obecně i údaj, který byste dostali na obchodním rejstříku, když byste si dali vlastníka společnosti Lumex, objevila by se vám společnost SVK Profi. Virtuální adresa, kmenové listy. Vidíte tady vlastně raz, dva, tři, čtyři SROčka, který všechny obvykle, nebo virtuální adresu nemají všechny, ale kmenové listy mají všechny. No. Zároveň taky vidíte, že jednatelem tyhle ty dvě čáry, tyhle ty dvě funkce zastává pan Juraj Garaj ze Slovenska z Lučence, shodou okolností napřímo, ale vlastně reálně tenhle ten subjekt, ale on je jejím jednatelem a vlastníkem i tohohle toho subjektu. Což znamená, že když bych si to takhle vytřídil, pro další práci mi zůstaly dvě osoby. A to je Juraj Garaj, jako hlavně víceméně klíčový vlastník těchto těch dvou subjektů a jako vlastně byl Machyňák, který byl jednatelem této společnosti. A protože by ten Krybis měl umět nějakou nadstavbu, něco prostě navíc, co by vám mělo pomoct, abyste neskončili právě na tom obchodním rejstříku, mělo by vám to umožnit hloubat dál a dál a hledat ty spojitý vztahy. A tím jedním z mála důvodů, proč jsem to udělal, bylo to, že jsem u Juraje Garaje našel 22 exekucí. Ne v Čechách, ale na Slovensku. Tady obvykle vám pomůže ta slovenská vlaječka. Neznamená to státní příslušnost, ale znamená to místo trvalého pobytu. A jakmile někde vidím slovenskou vlaječku, obvykle radši projíždím jak českou, tak slovenskou evidenci exekucí. Zároveň jsem zjistil, že Juraj Garaj byl z Lučence, stejně jako Vlastimil Machyňák. Tyhle ty fialové čáry jsou, řekněme, moje vlastní vazby. Máte možnost, budete-li mít o to zájem, určitě vám to spustíme, si vytvářet vlastní spojení mezi těma subjektama, protože ne všechno jde namapovat z těch veřejných zdrojů. A já jsem to použil například tady. Když jsem zjistil, že tato advokátní kancelář, Petr Dočekal, změnil, nebo byl podepsaný pod změnou těch jednatelů z té Přibylové a z toho Urbánka právě na toho Garaje. A objevoval se mi obou dvou těch společností a zároveň ta jeho právní kancelář sídlí na stejné adrese jako tato směnárna. To z něj ale nedělá vlastníka.
Zároveň tady vidíte, že to je ičo toho dočekala, tak je potřeba si ho dotáhnout na fyzickou osobu, zase poznáte jednoduše takhle kravaťáka, a zjistil jsem, že má bratra Jana Dočekala, který už má dvě směnárny. Obě dvě byly pokutované Českou národní bankou. Tady vidíte zase kmenové listy, virtuální adresa, kmenové listy, všechno se to promíjí v jejich okolí. Co vám tím chci říct je, že údaj, který dostanete na obchodním rejstříku je SVK Profi, budete-li šikovnější, dostanete se k tomu garájovi a tak dále. Ale je důležitý si selským rozumem položit otázku. Opravdu člověk z Lučence, který není k nalezení a má 22 exekucí, jaká je pravděpodobnost, že opravdu bude vlastně ty směnárny? Z mýho pohledu je to nulová a i přesto, že ten kmenový list mi nedovolí definovat se 100% jistotou toho vlastníka, díky tomuhle tomu procesu jsou pro mě dočekal Jan a dočekal Petr podstatně relevantnější osoby v rámci těch směnáren, než nějaký Juraj Garaj. A to už jenom díky tomu, že ten Jan dočekal, má už s tím zatím biznesem zkušenosti a shodou okolností visel i na nástěnce těch daných směnáren. Ale pozor, je to informace pro mě, je to něco, co musím zohlednit. Zároveň ale nemůžu říct, že jeden z těch dvou je 100% vlastníkem těch směnáren, protože mi tam v tom brání ty kmenové listy. Možná byste se taky, vás napadla otázka, jak jsem přišel na to, že to jsou bratři, tak jednak díky těm datům narození, které jsou tady vymazány, je to fyzicky možné, schoda jména a zároveň taky schoda adresního místa v Jihlavě, kde se mi po nějakou dobu křížily. Tak. Přeskočím. A protože tohle je věc opravdu jedna z nejšílenějších, se kterou jsem se setkal za tu dobu, co tuto práci dělám. Podívejte se na jednoduchou věc. Když jsme tohleto vydali, ty články šly relativně ven, tak se začaly ty směnárny hejbat, hromadně přepisovat, začaly se hledat jiný, bílý koně a tak dále. Já jsem si tady vyfiltroval jenom vztahy za poslední kalendářní rok. Vidíte jenom od 1.1.2019 do 21.2020. Pan dočekal tady v těch dvou směnárnách stále, ale Juraj Palaga už tam není, nahradil ho nějaký pan Veselý, což jsme zjistili, měl x exekucí, byl trestně stíhaný. A tady třeba už se to začalo sypat na Ukrajinu. Ivan Bodak je pro mě věc absolutně záhadná. Je to člověk, který třeba do prosince loňského roku neměl žádnou firmu. Dneska jich má asi 30 a většina z nich je v insolvenčním řízení. Juraj Garaj, to jsem vzpomínal a tady asi vlastně největší s prominutím bizár, který jsem zažil, a to je to, že tato společnost byla přepsána na Mikolu Bondara. Mikolovi Bondarovi jsme volali s Jankem, je to dělník na Ukrajině, nemá ani pas k tomu, aby mohl vůbec vycestovat do České republiky, přesto tady vlastní směnárnu. A to je fakt, který vy byste prostě měli zohlednit. Abych ten příběh nějak uzavřel, všechny ty směnárny, nebo tyhle ty tři zmiňované, byly pokutovány Českou národní bankou v souhrnné hodnotě asi nějakých 7,5 milionů. Všem byla odebrána licence. Ale teď je otázkou, je to SROčko, je napsaný na bílýho koni, jak vůbec bude reálně vypadat ta vymahatelná povinnost. Že pojem bílý kůň, nebo řekněme nespolehlivá osoba, osoby bydlící na městských úřadě je relativně rostoucí trend, je spousta společností, které fungují na této bázi a taky platí jednoduché pravidlo, použije-li společnost bílého koně, čas od času je taky vymění. Pravděpodobně to nenechá napsané na jednu osobu desítky let. Možná asi bych se mohl zeptat, co by pro vás jako znamená termín bílý kůň, ale vzhledem k tomu, že mi dochází čas. Je to prostě obvykle osoba, která podepíše nějaký papír vlastnictví té firmy za nějakou úplatu. Většina lidí mi říká, ale bílý kůň je vlastně poškozený, poškozenou stranou. Já si to úplně nemyslím. Myslím si, že každý máme zodpovědnost za to, co podepisujeme. Tudíž ano, může být poškozený, ale zároveň poškozuje taky vás jakoby vlivem na ten trh. A my jsme si tady do toho diagramu schovali jednu takovou vychytávku, abyste dokázali zohlednit ten vývoj té společnosti. Najdete to tady pod tímhletím tlačítkem a je to jednoduchá časová osa, když byste potřebovali definovat, jak se to semlelo. Takhle to vypadá v praxi. Všechno vám to tam necháme k dispozici. Tady už vidíte, jak k
kdo je dlouho na té pozici ve vztahu té společnosti, já to dám dolů. A dívejte se, jak se ten subjekt vyvíjel a kdo je pro mě ten klíčový hráč. Tedy na začátku té společnosti založil nějaký ryl na Václavské. Vesecký, Novák, ale hele, jakmile přišel Hanák, ta společnost začala skupovat další společnosti. Si podívejte, jak ty společnosti vypadají. Všechny jsou červené, všechny mají exekuce a tak dále. A se Stojkou už to zase upadá. Tedy jednoduše během nějakých 10 vteřin a během nějakého vývoje na nějaký časový ose identifikuju pro mě klíčového hráče a ve vztahu k této společnosti je to nepochybně pan Hanák. Tedy prosím, tohleto využijte, naši klienti na to občas zapomínají, z mýho pohledu to je úžasná vychytávka, kde nemusím běhat po zdrojích a hodiny lovit, jak se to tam vyvíjelo a kontrolovat si datumy, kdy se křížily, ale tady vám to takhle jednoduše naservírujeme. Tak. A ještě si dovolím jednu zmínku z jedné reportáže, na kterou jsem zase pracoval s Jirkou Kubíkem a Nikolou Zvrtkovou, a to je ve stínu Malé Prahy, což se týkalo obce Hrčava, která je někde na cípu Česka, Slovenska a Polska. Dříve to byla taková pašerácká stezka, kde byl jeden projekt, který se jmenoval Hrčávské muzeum. Měl to být projekt, který by měl podpořit ten cestovní ruch a vůbec hospodaření té obce. A tohle já přeskočím. A byl to subjekt, který jsem našel tady. Na tomhle bych vám rád demonstroval to, že byste nikdy v rámci těch vlastnických vztahů neměli skončit u společnosti. Sice může společnost vlastnit společnost, ale na konci toho řetězce musí být vždycky fyzická osoba. Někdo, kdo za ten řetězec těch firem zodpovídá. Tady vidíte tady Hrčávské muzeum, kde jednatelem je nějaký Michal Artym. Shodou okolností bydlí na této adrese, tohle je reálná fotka této adresy. Pronajímal mu ten pobyt starosta dokonce té obce, ale ta společnost je vlastněna 100% slovenskou firmou Managery. Tady už vidíte virtuální adresy, dluhy vůči státu a už mi tam zase něco neštimuje, už mi to začíná být podezřelé. A tato společnost je z 15% vlastněna Alešem Kohoutkem a z 80% zase společností Gold Agent, kterou vlastní 100% bratr pana Kohoutka Jan. Možná vám jméno Aleš Kohoutek nic neřekne, ale pokud vám něco řekne jméno Radovan Krejčíř, tak je to vlastně takový jeho kumpán, který dneska investuje do kryptoměn. Zase vidíte, že tam jsou exekuce na obchodní podíly, bydlel na městském úřadě, ale opět, pro mě je v rámci tohoto vztahu, tam byl totiž hojně prezentovaný pan Michal Artym jako člověk, který za to celý zodpovídá, a když se na to podíváte takhle, trošku si to rozklíčujete, tak vidíte, že primární osoby, které by vás měly zajímat, jsou Jan a Aleš Kohoutkové. A to vám právě umožní ten diagram vazeb takhle opticky o něco lépe než ten reportér společnosti. Jsou to ale dvě klíčové věci, které jsme si u vás připravili. Jakou společnost si tam rozkliknete, je nám relativně jedno. A máte o tomhle ten přístup zájem, je samozřejmě zdarma na nějaké určité období, my si říkáme asi nějaký 2 měsíce, kdyby ještě mohla trvat tenhle ten stav. A můžete si tam jednoduše projet anebo zohlednit riziko u svých dodavatelů, odběratelů. Možná budete chtít někým navázat v průběhu dalších měsíců obchodní vztah, tak si ho preventivně prověřit, zdali tam na vás nečíhá nějaké riziko a tak dále. Což můžete zkombinovat ve dvou věcech. Prověřit si ho jednorázově formou reportu nebo diagramu, či ho další měsíc sledovat v rámci toho monitoringu a my vám denně pošleme informaci, je-li tam nějaká změna. Protože ale někdo může mít ten biznis nejenom tuzemský, anebo nejenom československý, ale i zahraniční. A tady je teď otázka, jestli to bude Evropská unie, nebo Čína, Tajvan, Hongkong, Severní Korea. Je relativně jedno, my se nespecializujeme jenom na tyhle československý data, ale samozřejmě na celosvětový prokrytí. Tohle už je věc trošku individuální a budeme ji s vámi taky řešit individuálně. Ale pokud máte zahraniční subjekt, který potřebujete prověřit, potřebujete se na něj doptat, opět se na nás obraťte, ale tohle už vyřešíme individuálně, že tam je vždycky záleží, odkud ten report budete objednávat a tak dále. Tak, mojí poslední částí, kterou shrnu do nějakých 5 minutek, je ta druhá varianta té pomoci a té my říkáme monitoring. Což vám takhle přeskočím.
Ten monitoring jsme se snažili situovat primárně na právnické osoby, což znamená, abyste nám zaslali IČA, které my budeme sledovat. Tady jsou příklady těch varovných informací, které jsme vám schopni monitorovat, ať jsou to osoby z náměstském úřadě, průběh insolvenčního řízení, exekuční řízení, co tady mám třeba, záznamy v rejstříku trestů, relativně cokoliv tady vidíte, ty varovní a doplňkové informace jsme vám zaklikli kompletní a žádnou jsme nevynechali. Kde už jsme trošičku filtrovali, byly ty ostatní typy změn, kde jsme se pokusili dát jenom ty klíčové, jako je třeba změna adresy, změna právní formy nebo názvu dokonce, změna těch hodnotících kritérií, anebo změny statutárních orgánů či vlastníků. To, že my máme nějaký přednastavený balík těch služeb, který my můžeme monitorovat, je fakt. Zároveň by to nemělo být pro vás limitující ve smyslu, pokud je pro vás klíčový monitorovat registr smluv nebo obecně všechny tyhle typy informací, tak samozřejmě neřekneme ne. Pro nás to je jenom čistě otázka nastavení. Nechtěli jsme, aby se třeba díky tomu registru smluv ten výsledek, který vypadá takhle, prodlužoval, ale abyste opravdu dostali jenom to klíčové, co je pro vás podstatné. Tedy třeba tady je změna v insolvenčním řízení, tady jsme zhoršili hodnocení, tady je nové bankovní spojení, obvykle v rámci platby DPH, našli jsme exekuce, byl zveřejněn nový dokument na sbírce listin, což může znamenat novou účetní závěrku, ale může to taktéž znamenat třeba ostatní rozhodnutí jediného společníka o změně jednatele, vlastníka, změny třeba nebo navýšení základního kapitálu z 2 na 4 miliony a tak dále. Takhle fyzicky vypadá ten výsledek, který vy byste dostali, akorát tady budou IČA, který vy nám definujete a který by vás prostě a jednoduše mohli zajímat. Tak, tady, pokud Roman je ready, tak já bych mu tu prezentaci předal. Klidně tam, pokud by vás něco zajímalo, klidně to hoďte do chatu, já se ještě vrátím a ukončil bych teda sdílení a přehodil to na Romana. Romane, může být? Tak, slyšíme se, kdybych si převzal slovo. Slyšíme vás, dobrý den. Ty tady jenom... vám ukázal aplikaci Cribis v jedné části, která zatím nebyla prezentována a týká se právě platebních informací, které v dnešní době získávají dost na významu, protože ty podmínky na trhu se mění velice, velice rychle. A zkusím... zeptám, jestli vidíme aplikaci Cribis, výborně. Tak vlastně tady ta sekce iTrade, tady v horní liště, je dostupná pro ty naše partnery, zákazníky, kteří s námi spolupracují obousměrně. To znamená, že nejenom, že čerpají ta data, které zpracováváme z veřejných i neveřejných zdrojů, ale zároveň svá data nějakým způsobem přispívají. A to konkrétně data o svých zkušenostech se svými zákazníky, jak těmto našim partnerům jejich zákazníci platí včas nebo pozdě za jimi vystavené faktury s odloženou splatností. Takže je tam jakási platební morálka analyzována. Tento, říkáme tomu iTrade Lab, nebo v jednorázovém provedení jakási AROP analýza, analýza rizik a obchodních příležitostí, tak je rozdělená do několika sekcí. Já nebudu projíždět úplně každou část, protože jednak na to není čas a asi by to nebylo úplně tak zajímavé pro každého. Projdu ty základní takové body. Teď jsme na nástěnce, která v podstatě prezentuje pouze ta fakturační data s těmi platbami poskytnuté tím partnerem, který se dívá v podstatě svým přístupem do aplikace Cribis. Takže vidí své portfolio, své zákazníky, svoji fakturaci, která je za období ideálně 2 roky zpětně. Stále ve všech těch částech analyzujeme zvlášť otevřené faktury, dosud nezaplacené, a
zvlášť faktury zaplacené. Tady je vidět na každé té stránce toho dashboardu, k jakému datu byla data aktualizována. Vždy je to konec předchozího měsíce. Já tady mám ukázku z nějakého testovacího prostředí, takže tam nemám úplně nejaktuálnější data, která už jsou v podstatě k poslednímu březnu tohoto roku. V rychlosti jenom prolítnu, co za informace tady zobrazujeme. Jednak ještě dodám, že tento výstup, tyto grafy, tyto analýzy jsou měsíčně aktualizované. Tím, jak vlastně ti partneři ta data posílají, aktualizují do toho registru našeho, registru platebních informací, tak na základě toho jim aktualizujeme i tu analýzu. Takže tady v tomto konkrétním příkladu je vidět, že ten konkrétní partner má nějakých 1200 zákazníků, za 2 roky zpětně vystavil kolem 35 tisíc faktur v nějakém objemu zhruba 700 milionů korun českých. Ve vedlejších tabulkách zobrazujeme v podstatě to rozdělení, jaká část, ať už na počet, tak na objem, co se týče fakturované částky, byla zaplacena ve splatnosti a jaká část po splatnosti. V té spodní části je vidět, jak v podstatě ten kontributor, ten přispěvatel nastavuje platební podmínky. To je ten levý grafík, který podle počtu zákazníků je nějakých 3/4 zákazníků, kteří dostávají splatnost do 30 dnů. Ale když se podíváme na rozdělení podle objemu fakturované částky, tak je to jako ploší. Je tam větší objem fakturace spíše s delší splatností, než jak je rozdělení podle počtu zákazníků. Tak zpoždění plateb v podstatě rozděluje informace o tom, jak od data splatnosti, jestli před nebo po, ty faktury jsou placeny. 0 znamená, bylo zaplaceno do splatnosti, 1 až 30, do 30 dnů po splatnosti a tak dále. Takže tady, když se podívám sem, tak částka za necelých 6 milion korun 73 zákazníků byla zaplacena více než 120 dnů po splatnosti. Celé to shrnuje ten graf úplně vpravo, který analyzuje v podstatě, jak dlouho ten kontributor čeká na peníze. Jaká je celková doba obratu od vystavení faktur až po jejich zaplacení. Zase rozdělení podle počtu, to jsou ty šedé sloupce, počtu zákazníků a ty modré podle objemu fakturované částky. Zajímavější to je asi a aktuálnější u těch otevřených nezaplacených faktur, kde, když se podíváme třeba do tohoto posledního sloupečku na zpoždění plateb, tak je tady nějakých 7 zákazníků za 310 tisíc otevřené, dosud nezaplacené fakturace, která už je více než 120 dnů po splatnosti. No, takže to už je nějaký problém, o kterém ten kontributor ví, ale toto jsou pouze jeho data. V těch dalších částech té analýzy, když se podíváme na tu část, která už promítá přes ty fakturační data i informace z Kribisu, tak zobrazujeme rozdělení těch zákazníků a té fakturace přes ty rizikové stupně index Kribis A1 až E. Jak Kuba zmiňoval, E je nejhorší a můžeme se podívat, že je tady nějaká částka, ať už zaplacených nebo nezaplacených faktur, protože jsme na první části, která to shrnuje dohromady, byla vůči firmám, které už buď neexistují, nebo jsou v likvidaci, v insolvenci a už je téměř 100% jistota, že ty peníze, pokud to jsou ještě otevřené faktury, budou těžko vymahatelné. Levá část rozděluje zákazníky podle rizikových stupňů, podle počtu, takže podle podíly zákazníků v jednotlivých kategoriích a ta pravá část podle objemu fakturované částky. Takže tady je zase vidět trošku ten rozdíl, že objem fakturované částky je více v té pravé straně u těch spíše horších subjektů, ale procentuální rozdělení zákazníků je celkem pěkná pravidelná gaussovka. Takže určitě ty zákazníky
ten klient nemá špatné, ale spíše fakturuje nebo dodává ve větším objemu těm, u kterých ta rizika jsou o něco větší. Dál to asi nebudu v tuhle chvíli rozvádět. Podívám se na jeden konkrétní detail, a to je zobrazení zpoždění plateb na otevřených fakturách v rozdělení přes právě ten rizikový index Cribis. Zase se podíváme na ten, můžeme se dívat na ty pozitivní příklady. To je v podstatě druhá strana téže mince, že i ta analýza vám ukáže ty vaše dobré zákazníky. Ale v této době je asi dobré řešit primárně to riziko. A když se podíváme tady třeba do té kategorie skutečně těch velmi špatných firem, tak jsou tady ti dva zákazníci, co jsme viděli na té první stránce, a mají index E, což je velmi, velmi špatné hodnocení. A když se podíváme, co to je za firmy, což v podstatě ta analýza funguje jako jakási navigace v těch vlastně vašich datech, a můžete se podívat přímo na detaily o těch svých konkrétních zákaznících nebo fakturách. Když se podíváme na ty konkrétní subjekty, tak dá se to vyexportovat třeba do CSV formátu. A to tady už mám uložené. Takže vidím, že to je... To jsou v podstatě dvě firmy. Primárně jde o firmu Salten, vůči které mám nějakou otevřenou fakturaci. Je to několik vystavených faktur. Když se podívám, ty faktury byly vystavené v říjnu, v listopadu loňského roku a dosud nejsou uhrazené. Ke konci února pořád nebyly uhrazené. A pokud bychom se podívali na dnešní aktuální podobu těch dat, tak věřím tomu, že pořád nebudou uhrazené, protože tento subjekt s největší pravděpodobností to nezaplatí. A podíváme se, proč. Pardon. Ještě se vrátíme k těm datumům, kdy byly vystavené ty faktury. Já bych se právě díky tomuhle teďka vrátil do Cribisu na report právě té firmy Salten, aby jsme se podívali, co konkrétního právě o této společnosti Cribis v té době, kdy mu byly vystaveny tyto faktury, na které zřejmě už k jejich zaplacení nedojde. Tak co jsme už v Cribisu o něm věděli a v podstatě prezentovali. Když se podíváme na historii hodnocení toho subjektu, tak v podstatě relativně solidní hodnocení ještě měli někde v roce 2017 a od té doby 2018 a dále už to bylo D2, D1, nakonec E. Takže my už jsme o této firmě nebo před ní už jsme varovali tím naším hodnocením už v podstatě několik let zpětně. A můžeme se podívat i na ty detaily, co za třeba varovné informace. Kuba nějaké zmiňoval nějaké příklady, tady se můžete podívat konkrétně, co třeba u této firmy byly historicky nebo aktuálně ještě jsou za varovné informace. Takže je tam hodněkrát hodnota vlastního kapitálu nižší než základní kapitál. Prostě společnost předlužená, je tam nějaká zástavní právo na obchodní podíl a tak dále. Je tady změna statutárního orgánu za poslední rok čtyřikrát, takže tam docela docházelo k častým změnám. Ono to souviselo pak i s insolvenčním řízením, které tady v té nižší části má samostatnou sekci a je tady celý průběh insolvenčního řízení k dispozici. A je vidět, že začalo v listopadu nebo v prosinci loňského roku. A když se podíváme na jedno konkrétní varování, což je NK, rozhodná doba pro uplatnění mzdových nároků, tak my už v podstatě v září jsme velmi výrazně varovali, že u této firmy s největší pravděpodobností dojde k tomu insolvenčnímu řízení. Toto je konkrétní varovná informace, která už v podstatě by vám měla signalizovat to, že doporučujeme nevystavovat s odloženou splatností jedině za hotové nebo platba předem. Je tam to riziko velmi vysoké. Takže řekněme, že tento konkrétní přispěvatel si na
svých fakturách, které vystavil ještě v září, v říjnu loňského roku, ověřil, že kdyby ten Cribis v té době už používal a varováním nějakým způsobem se řídil, tak by těmto subjektům v podstatě nevystavil ty faktury a dneska by je to 360 tisíc korun, ale je to příklad. A jsou to také peníze. Takže já se ještě vrátím do té analýzy. Já jsem si tady nějak zmenšil okno, tak nevím, jestli nejsou nějaké dotazy, ale když tak na závěr bych je zodpověděl. Vrátím se ještě do té sekce iTrade Lab, kde kromě toho rozdělení přes varovné informace nebo hodnocení podle indexu Cribis, tak je tady další části, které zvlášť analyzují vlastně to vaše portfolio z pohledu velikosti vašich zákazníků, co se týče obratů nebo počtu zaměstnanců z hlediska regionálního. Tady ukážu třeba příklad, jsou tam zase několik pohledů, kde je vidět, jak máte rozděleny své zákazníky a konkrétně v tomto sloupci je vidět třeba, jak máte právě rozdělenou regionálně tu otevřenou fakturaci, ty nezaplacené faktury. Pokud třeba máte obchodníky, kteří zároveň pracují i na tom, aby se ty nezaplacené faktury zaplatily nebo nějakým způsobem pomáhají při vymáhání, tak je možné to i nějakým způsobem sledovat i vlastně přes tuto analýzu. A když se podíváme na konkrétně ty nezaplacené faktury přes regiony, tak procentuálně to rozdělení, nejvíce jich je tady na Vysočině, nějakých 17% všech veškeré té fakturace, co je nezaplacená. Ale když se podíváme, kolik procent z toho je po splatnosti, tak na Vysočině to je 40%. Takže stručně řečeno, Vysočina je velmi problematický region, co se týče platební morálky u mých zákazníků, když se na to dívám očima toho přispěvatele. A zase dále jsou tady možnosti analyzovat zvlášť nastavování platebních podmínek, otevřených, zaplacených faktur, zvlášť nastavování, sledování zpoždění plateb na otevřených, zaplacených fakturách, nebo celkově, jak dlouho čekám na peníze. Čas se krátí, tak ještě tady ukážu si předposlední věc, jsou trendy, kdy můžete v podstatě to své nastavení, tento svoje portfolio porovnat v podstatě s celým tím registrem, s celým tím vzorkem trhu prezentovaným registrem platebních informací. Když se podíváme na platební podmínky, je to rok zpátky po měsících, takže tady vidět i nějaký trend, je to celkem stabilní, takže nikam to neroste nebo neklesá. Ty podíly těch platností jsou nastavovány plus minus podobně za rok zpátky. Horní půlka obrazovky jsou moji klienti, jak se chovají vůči mně, a spodní polovina obrazovky je v podstatě to tržní srovnání. Takže když to vezmu třeba únor, tak já jsem v únoru nastavil 33% zákazníků splatnost do 30 dnů. A když to porovnám s trhem, tak tam je to výrazně větší podíl firem mělo takto krátkou splatnost. Já dávám ty splatnosti spíše delší, spíše do 60 až 90 dnů v porovnání s tím trhem. To jsou splatnosti. Dále můžu porovnat zpoždění plateb, jak se vyvíjelo na tom trhu, jak se vyvíjelo v tom mém portfoliu vůči mně. Doba obratu pohledávek, jak dlouho čekám na peníze, zase, jak se to vyvíjí, nebo v porovnání s tím trhem. Zase, když to zkrátím, tak já o něco déle čekám na ty platby, než je to ve srovnání s tím trhem, nebo s tím vzorkem toho trhu. Je to dáno i těmi splatnostmi, které já už vlastně bylo vidět na začátku, nastavuji celkem výraznému procentu zákazníků spíše delší splatnosti.
Tak to byly nějaké ukázky z té iTrade analýzy nebo AROP analýzy. Vyloženě koncentrovaná informace o platebním chování je k dispozici i přímo v tom Flexi reportu, který už jsme u něj několikrát zavadili. A jmenuje se ta sekce přímo iTrade, začíná zde. A jenom rychle okomentuji, iTrade Index je v podstatě hodnocení platební morálky z dostupných informací, co máme v registru. K tomuto datu, kdy byla aktualizace dat, tak tento subjekt už platil v průměru 60 dní po splatnosti. Ve srovnání s odvětvím, v jakém ten subjekt působí, tak je to výrazně horší platební chování, než je odvětvový průměr, což jsou nějaké 3 dny po splatnosti v průměru. Jak významná nebo málo významná informace to pro mě je, abych se uměl relevantně rozhodnout, mě říká ta tabulka vlevo. Vidím, z jakého objemu, z jakého počtu faktur je to počítáno, ten průměr, kolik už bylo uhrazeno, kolik ještě zbývá doplatit. A toto číslo je celkem vypovídající o tom, jak dlouho budete čekat na peníze, když je to váš třeba potenciální zákazník, kterému dneska chcete poprvé vystavit fakturu a vůbec netušíte, jak reálně dlouho budete asi čekat na to, než vám zaplatí. Bez ohledu na to, jakou mu dáte splatnost, tak je tady dost vysoká pravděpodobnost, že to bude 91, spíš více dní a konkrétně u této firmy vzhledem v kombinaci i s těmi varovnými informacemi spíš vám to nezaplatí. Je potřeba na ty informace z toho reportu koukat komplexně. Nevybírat jenom pouze jednu izolovanou věc, ale koukat na to v souvislostech. Takže za mě to bylo asi tak nějak letem světem o analýze platebního chování. Teďka ještě, Kubo, jestli to chceš nějakým způsobem uzavřít, já tady ještě ukazuju naši nabídku pro partnery a pro zákazníky. Můžu ještě jednou teda. Dobrý den. Dovolím si tady nejdřív zodpovědět dotaz paní Palatové, jaká je cena krybisu. To je dost očekávaná, ale dost složitá otázka. My jsme vám ukázali asi dvě funkcionality, reporty, diagramy a nebo dejme tomu ten iTrade. A ten krybis má podobných funkcí asi 14. Abych zase úplně jako nebyl úplně tajemný, tak úplně nějaký nejzákladnější balíček se pohybuje, já si myslím, 15 000 korun na jeden rok. Samozřejmě hodně důležitý, kolik budete potřebovat přístupů, jako myslím, uživatelských, pro kolik lidí by ten krybis měl být a co konkrétně za služby by jsme vám v něm měli obsahovat. Takže ta cena je do jisté nebo do určité míry modulovatelná a vychází primárně z vašich požadavků. Pokud by odpustila byste mi takovouhle odpověď, paní Palatová? Děkuju vám moc krát. Tak a abych to uzavřel. Testovací přístup, monitoring portfolia a to AROP analýza je definovaná pro Hellas a můžete ji v rámci následujících 2 měsíců využít naprosto zdarma. Ať ty reporty a ty diagramy v rámci toho testovacího přístupu, nebo jenom si nechat sledovat to vaše portfolio těch zákazníků, anebo tu AROP analýzu. Tam se dá říct, že u toho monitoringu a u té AROP analýzy už očekáváme nějakou vaši spoluúčast, protože potřebujeme vědět od vás, co konkrétně máme sledovat nebo s čím můžeme pracovat. Každopádně, můžeš mi tam přestat klikat? Pardon. Vrať mi to o slide zpátky, prosím. Ale každopádně tyhle ty 3 varianty a ty funkce, které jsme vám dneska prezentovali, jsou pro vás teď zdarma a doufáme, že by vám mohly pomoci přečkat, a teď, jestli řekněme složité nebo nejisté období. Už je relativně jedno. Teď mi klikni, prosím tě, Romane. A právě proto je, on se mi tam schoval někde ten link dolů, ale přímo na stránkách Hellasu je takhle vyvěšená ta bezplatná pomoc od naší společnosti a vidíte, že tam ve spodní části máte prokliky, které vás přesměrují rovnou k nám. A my už s vámi jakýkoliv požadavek, a i kdyby se netýkal konkrétně toho, co jsme vám ukazovali, ale prostě řekněme tematicky, vás to zajímá, budete si chtít zohlednit nějaké riziko u společností,
tak buď tím kontaktním formulářem, anebo přes jakýkoliv web, třeba krybis.cz, se s námi spojte a my se pokusíme vám s tím maximálně pomoci. Ale primárně na ty prezentované varianty, testovací přístup, monitoring a AROP analýza, ty všechny věci byste od nás měli zdarma v rámci naší, řekněme, spolupráce s Hellas klubem. Ještě mi hoď další slide, prosím. A to je z naší strany všechno. Já poprosím, jestli máte ještě nějaké otázky, tak klidně do chatu, nebo možná teď by asi ani nevadilo, kdybyste rychle zapli ten mikrofon, my už určitě rušit nebudeme. A pokud žádné mít nebudete, tak za nás je to asi všechno. Pane Tyle, pane Polmo, my vám moc krát děkujeme. Bylo to zajímavé, bylo to velmi, velmi obsáhlé. Já si myslím, že když vlastně teďko pustíme ty mikrofony, on to bude vzájemně vazbit, že to není úplně dobrý nápad. Bylo to natolik vyčerpávající. Všimla jsem si, že vlastně otázky, myslím si, že je to jakoby výborný podnět nad tím, aby se člověk jako uvědomil, že doba se může měnit, budou přicházet noví případní dodavatelé, klienti, zákazníci, že je dobré si zamyslet, s kým spolupracovat a pro jistotu si to ověřit, protože určitě každý se bude tvářit perfektně, ale je dobré prověřovat. Takže to je takový podnět. A pokud vy budete souhlasit, tak my vlastně i do poděkování dnešním hostům pošleme vlastně jakoby ten prolink na tuhle tu službu, kterou jste tady pro vlastně představovali ten závěrečný slide, takže aby to bylo pro uživatele jednodušší. Tak. Tak moc děkujeme za pozornost. Tak. Já také děkuju a já tedy bych měla na závěr ještě dvě pozvánky. Připravujeme další webový, vlastně další odborný webinář, který proběhne v úterý 28. dubna v 10 hodin. Tento webinář by měl proběhnout ve spolupráci s advokátní kanceláří JŠK s panem Doležilem. Bude se týkat různých aktuálních právních otázek. Takže to je odborný webinář 28. dubna. Nicméně máme tady i jednu akci, která bude pro potěšení a to bude 20. dubna od 8 hodin v rámci večerních nebo podvečerních rozhovorů s Helenou od 20 hodin a to bude na téma kde všude vládnou ženy a bude to nesmírně zajímavé povídání o historii zapojení žen do práce, emancipace, ale velmi přátelskou formou. Pánové, nemusíte se obávat, bude to opravdu s zajímavou osobností, s panem Střechou, což je ředitel Poštovního muzea České pošty. Bude to něco mimořádného, bude to více pro radost a pro odpočinek. Takže ještě jednou děkujeme společnosti KRIF Czech Credit Bureau za webinář Zmírnění dopadů krize v podnikání a brzy na slyšenou 20. dubna, kde vládnou ženy a 28. dubna je ŠK advokátní kancelář. Děkuju a všem přeju hodně zdraví a úspěchu. Taky děkujeme za pozvání. Naschledanou. Díky, naschledanou. Naschledanou. Naschledanou.